Na Slovensku si získala mnoho fanúšikov pred niekoľkými rokmi, keď ako najmladšia porotkyňa rozhodovala o osudoch budúcich superstár. U našich západných susedov však bola hviezdou oveľa skôr. Už v 14 rokoch získala bronzového českého slávika. Eva Farná, pôvodom Poľka s českým občianstvom, nedá na slovenských priaznivcov dopustiť. Už úplně jako dítě, já jsem zpívala ve folklorním sboru mého táty a tam jsem se tak nějak jako vždycky k té hudbě dostala, protože táta je hudebník, mamka taky. Pak ve škole spousta hudby, já jsem i věřící, tak v kostele taky vždycky zněly nějaké zpěvy. Bylo to tak jako pro mě součástí života. Bylo mi 10, kdy se začalo mluvit o smlouvě na 5 let vydavatelské a začala se řešit deska. Mě to přišlo takové jako úsměvné, říkám, jasně, teda někdo něco bude jako slibovat velkou kariéru. No ale fakt se to nějakým způsobem začalo dít a odehrávat, ale byla jsem tak mladá, že jsem si nestěla vysnít, kým chci vlastně být. Ono vlastně to dospívání v dospělém světě vyžaduje rychle pochopit, co je to zodpovědnost, rychle pochopit to, že nemůžete jít za týden v sobotu nebo v pátek s kamarádkama na pizzu, protože půl roku dopředu víte, že hrajete koncert. V Čechách nebo v Polsku to fakt tak bylo, že vlastně vždycky sledovali, co dělám a čekali na tu moji první chybu, jako nezletilé, něžné holčičky, tak čekali, kdy teda se udělá ta první chyba. Ale zase na druhou stranu, tak to bylo, já jsem za to vděčná, já jsem strašně šťastná, kde jsem a co jsem udělala se svým rozhodnutím, jsem spokojená, takže já si myslím, že jsem prostě byla ve správný čas, na správném místě. Večnou témou bulváru je aj Evina kolísavá hmotnosť. Naspievala preto pieseň Boky ako skříň. Mám prostě od pámička boky ako skříň, ako skříň. Jsem neměla žádný kalkul a je to pro mě odpověď na jakýkoliv dotazy na moji váhu a je to vlastně cover verze a ono se to chytlo a má to asi zhruba 20 milionů slednutí v Čechách, které mají 10 milionů obyvatel, což je super. Často musí odolávat aj tlaku hejterů. Ako to zvládá? Úplně v pohodě. Ono je potřeba pochopit, že to je součástí toho veřejného života. A nejen veřejného, to se týká každého z nás. Když nejste populární, tak soused bude nadávat, že vaše tráva je vždycky víc zelená, že vás peř tam chodí někam vedle a že vaše dcera se učí než ta jeho. Vždycky máte hejt v životě, protože to je asi součást lidí. To většinou jsou lidé, kteří mají nějaký vnitřní frustrace, který si tímto tak ventilují. Takže já budu radši v pozici, kde budu mít ty lidi, kteří mě nenávidí a kteří mě milují, než abych byla, jo, já ji vlastně ani neznám, je úplně jedno. O svojom živote a speváckej kariére sa rozhodla nakrútiť dokument. Je to dokument o mém desetiletí. A není to o tom, že Eva Farná se narodila 12. srpna, ale o tom, že jsem strávila na polské, české, možná i trochu slovenské scéně své dětství. A chtěla bych to nějak uzavřít. Fanoušikovia budou môcť Evu onedlho stretnúť aj na jedinom slovenskom koncerte. Já se strašně těším, protože jsem strašně dlouho neměla koncert na Slovensku a jezdila jsem tady občas na nějaké rozhovory a focení a tak. A teďka konečně já hrozně oceňuji to, že na to, jak málo vlastně jsem se tady živě ukazovala, tak ty fanoušci jsou hrozně oddaní a věrní a jezdí za mnou i z Košic někam do Polska. Já mám Slovensko hrozně ráda, já jsem tady závodně lyžovala, takže jsem jako dítě jezdila na Velkou Raču. Já jsem 93. ročník, já jsem nezažila Československo. A je pro mě zvláštní, jak hodně lidí v mém věku nerozumí slovensky třeba. A pro mě to úplně přirozené. Miluje dobré filmy, víno a rada varí. Aká je v soukromí? Úplně nudná. Já jsem strašně nudná ve svém životě. Na koncertech jsem zvíře, tam hrozně těším vždycky na pódium a pak vlastně mám ráda ticho, přírodu, někde, kde můžu načerpat inspiraci. Mám ráda být sama nebo prostě v kruhu svých nejbližších přátel. Prostě odpočinek pro ten hlas. No. Eva sa pred pár týždňami tajne vydala za svojho dlhoročného priateľa a kolegu zo skupiny. Prijala dokonca aj jeho priezvisko Chobotová.
splnilo to moje očekávání, protože pro mě byl hrozně důležitý cíl, že si ten nejdůležitější den pro mě, tu svatbu, užiju v tom rodinném kruhu nebo v kruhu těch nejbližších a že když už jsem strávila fakt to dětství na očích lidem, takže aspoň některé věci bych si chtěla nechat pro sebe. A pro mě to je natolik intimní den, natolik probračený den, natolik emotivní, že jsem to nechtěla sdílet s paparazzi za plotem. Nechtěla jsem to a hrozně jsem o to bojovala. A jsem strašně ráda, že se to povedlo. Myslím si, že i ty fanoušci to chápou a ocenili vlastně to, že jsem se nechala stále půl roku dopředu. Jakou sukni mám za kolik odkať a jestli mi to slušelo a jestli tam byl ten na sadu, já tam ten. Takže pro mě úplně jako perfektní. 4 roky jsme spolu chodili a 9 let jsme spolu v kapele, takže 3x týdně na cestách, bez make-upu, smradlavá po koncertě, nevrlá, nevyspaná, nenajedená. A přesto jsem se mu zalíbila, takže to je velký úspěch. To přátelství, když máte nejdřív, tak je to takový dobrý základ do toho vztahu. Napriek dennodennému kontaktu jim ponorka nehrozí. Hrozit by měla, protože jsme spolu furt v práci, doma, všude. Takže pochopitelně by měla, ale nestalo se nám to ještě.